Svéráz českého rybolovu, to je název celovečerního dokumentu, který se dnes dostává do kin. Jeho režisérka Ivana Pauerová Miloševičová je dnešním hostem Radiožurnálu. Dobrý den. Dobrý den. Hrdiny vašeho filmu je 6 kamarádů, štamgastů pivnice v centru Jihlavy. Každoročně se vydávají do středního Norska na ryby. Který konec Udice vás zajímal nejvíc nebo víc? Musím říct, že ten začátek té Udice, samozřejmě ryby mi chutnají, ačkoliv jsem vegetarián, tak vegetariánka. Nicméně, tak já nevím, jak se tomu říká moderně, pescetariánka, nebo občas jako jím ryby, takže neměla jsem nic proti tomu, když by mi nabídli, samozřejmě jsem s tím počítala, že těšila se s celým štábem na ty čerstvé ryby. A počkejte, je to pomluva, nebo opravdu vaše šestice za týden pobytu nad tím Trondheimem nic nechytla? To nesmíte prozrazovat, ale není to tak úplně pravda. Má to spoustu konců, takže myslím si, že diváci se musím dostat do kina a podívat se, jak to vlastně dopadlo. Já se omlouvám, že jsem tady něco naznačil, ale ono to asi není úplně podstatné, jestli se na té výpravě něco chytilo nebo ne. Myslím ryby. Jako byl to náš cíl sledovat, jak se něco chytí, ale samozřejmě to, že se chytlo něco jiného a nějakým jiným způsobem, vůbec nevadilo. Nám to naopak pomohlo a potěšilo nás. Ono natáčet takový dokument je asi velký adrenalin, protože vy vůbec nevíte, s jakým úlovkem se vrátíte. Rozhodně. To jsme byli úplně stejně na tom, jako naše šestice hospodských vlků, jak jim říkáme. V České republice je více než 350 tisíc rybářů, zhruba 15 tisíc z nich se každoročně vydává do Norska na rybolov. Už víte proč? Myslím si, že vím, protože Norsko má tak myslím si, že každý má svůj důvod. Jako já jsem si našla ten, že je to tak nádherný tam, že i když nic nechytíte nebo nejste rybář, tak tam něco najdete. A ještě k tomu, když to máte s tím, že chcete něco chytit, že ještě máte povoleno norským státem přivést na osobu 20 kilo, to bývalo, teď je to 10 kilo ryb, tak samozřejmě dovedu si představit, že ještě když někdo rád rybaří, tak to je dostatek důvodů. Kdy vás začal ten fenomén zajímat, myslím jako filmařku? Já jsem k té estetice, tak abych to nazvala, se přiblížila díky mému manželovi, který je jinak filmový střihač, ale zároveň je to rybář, který tím hodně žije díky svému otci. A myslím si, že to tak má spousta lidí, kteří tam jezdí. Takže když jsem viděla, jakým způsobem se na to chystají, jakým způsobem tím žijou i přes rok a co to pro ně znamená, ačkoliv je to jenom těch 10 až 14 dní v roce, tak mě to prostě začalo nějak zajímat, jako že to musí být něco víc, zároveň je to trošku i o český nátuře nějakým způsobem a tenhle ten mix mě zaujal. Takže jste si říkala, co s tím Norskem pořád má, já to chci pomřít na kloub. Ano. Takže jste tam vzala sebou rovnou i štáb. Ano, přesně tak. Do konkurzu se prý přihlásilo kolem 200 rybářských part. Podle čeho jste vybrala ty protagonisty filmu? Já bych vzala to 200, když by to nebylo 298, a to bylo během 4 dnů. A vlastně to byl pro nás takový lakmus papírek, že to opravdu na tom něco je. A pak jsme to utli po těch 4 dnech, protože to znamenalo maily a vzkazy a s tím se nějak jako probírat. A vybrali jsme 16. Víceméně na základě toho, co nám napsali nebo co nám řekli do telefonu, jako když tam byla taková nějaká jiskra vášeň, tak jsme ty pozvali na pohovor rozhovor a z toho bylo... Na očukávačku. Ano, přesně tak. A z toho bylo jasný na základě nějakého vzájemného porozumění a hlavně nějaký legrace, kterou jsme zažili při tom prvním rozhovoru, bylo jasný, že ta naše jihlavská, takzvaně jihlavská parta bude náš výběr. No. Takže nebylo to sázka na dokument, myslím na ten festival dokumentů, že to budou domácí, takže budete mít protekci. Ne. Ačkoliv nikdy nevíte. Vlastně to není špatná myšlenka. Ale o co vám šlo? Natočit dokumentární komedii?
Tak samozřejmě, když dáte dohromady a začnete popisovat, jak to vždycky začneme, nejdřív musíme někomu takzvaně prodat ten náš nápad a zjevit nějaký zájem, objevit nějaký zájem, tak samozřejmě jsem si tam napsala jako jeden z těch prvních bodů, že to má velký potenciál na dokumentární komedii a myslím si, že díky tomu, a samozřejmě první komentáře byly, no jo, ale co když se vám nepodaří najít dostatečně vtipný a bezprostřední hrdiny. Ale samozřejmě díky té naší jihlavské partě najednou se ukázalo v praxi, že to bude možný. Takže bych to nazvala to komedii. No. Je to opravdu otázka štěstí, že se vám to podařilo, protože je to neuvěřitelné. To vypadá, jak kdybyste tu partu dávala dohromady, že to vlastně co jedinec, to samorost, bych řekl, nevím, jestli budete souhlasit. A je to, pánové, se snad neurazí, trošku obskurní partička. No, působí tak, protože jeden je hodně vysoký, vejtaha je hodně vysoký, míra je nižší. Vlastně vypadá to, jako kdybych ji vizuálně sestavila, nicméně oni skutečně takto, jak jste je viděl, tak jsou kamarádi z jedné pivnice, hospody, ujízdárny v Jihlavě a skutečně se znají jako kamarádi z ulice a poštěstilo se. Různých profesí? Ano, ano, samozřejmě. Elektrikář, mechanik výtahů, číšník, kovář, účetní a podstatné je tam to mužské přátelství. Ano, naprosto. Jaký byl ten záměr? S čím jste jako dokumentaristka do Norska odjížděla a jak se potom lišily vaše představy od reality? No, já jsem se modlila, aby nám nespadla kamera do vody. A začala jsem od konce, protože samozřejmě jsem byla fascinovaná a chtěla jsem zjistit, co to je za impuls, co to je za motivaci, co to je za tu krásu, která láká ty tisíce lidí každoročně. Ale když se to přiblížilo, tak jsem si uvědomila, že to má x praktických důsledků může mít a jedno z toho je, co když budou vlny a co uděláme jako v tom člunu, protože oni byli na jedné lodi, my jsme byli hned u nich a to počasí se tam hodně mění. Takže jedno bylo, že jsem chtěla objevit, proč je to tak nádherný a zároveň mě hrozně lákalo ukázat, jak ty lidi jako mají, jak moje protagonisti mají jako úplnou radost ze života a že dokumentární film, a to vám teďka vlastně odpovím na otázku, nemusí vždycky nutně být o těžkých tématech. A ačkoliv je autorský, protože často to srovnáváme, že autorský film znamená najít něco, co je těžkopádného a samozřejmě myslím, že to je hlavní role dokumentu. Nemyslím těžkopádný, to je špatně vybraný slovo, ale že musíme se šťourat v těch problémech jako našeho světa, ale najednou tato parta ukázala, že ten život má celou škálu různých citů, pocitů, aspektů, který můžeme mít a jenom skrz to rybaření, ukázat jenom skrz to rybaření. Jedno z toho je přátelství, druhý je stárnutí. Třetí je, jak muž, když stárne a přestává být ten symbolický řečeno lovec, kde to lovectví může najít a co je nakonec podstatný. Pojďme si teď poslechnout písničku, která vznikla speciálně pro film Sféra z českého rybolovu. Jmenuje se Halibut Blues. Kdo je jejím autorem? Je to Gian Baban, skvělý scénarista, skladatel, zvukař a kromě toho byl zvukovým designerem a skladatelem hudby tomu celému filmu. Náš kolega filmový recenzent Pavel Sladký byl podle svých slov zklamán, že kamera partu rybářů nesledovala po večerech, kdy se zřejmě popíjelo, na což jsou potom jenom odkazy v dialozích. Nešlo právě zejména o tyto družné večery? Tak my jsme měli jednu motivaci, to znamená, chtěli jsme najít ten důvod, proč vůbec tam jeli, ačkoliv měli jako velkou šanci, že to bude problematický. Dva z nich nikdy v životě víceméně nerybařili. Mm-hmm. A ty večery byly to jako takzvaně, jak se říká lidově, na první dobrou.
to je to, co můžete asi první očekávat, jako u těch všech paret a všechny ty chatičky, které tam byly jako vedle sebe, kde byly ubytovaní ty čeští rybáři, tak samozřejmě, že první, co vás napadne, že tam bude večer veselo a ještě k tomu nedá se říct po večerech, protože tam je takový poloden neustále, takže to je taky věc, která hraje roli, že vlastně v jednu chvíli zapomenete, jako co je den, co je noc a vlastně jdete jenom podle toho, na kolik jste unaven a musíte spát nebo respektive odpadnout a pak zase jako pokračujete a jedete na loď nebo jako jedete na moře. Jak se vám podařilo šestici protagonistů přimět, aby se před kamerou vědomě nestylizovali? No, když jste se mě ptal na začátku, proč jsem si vybrala zrovna tuhle partu, tak bylo, oni takým způsobem bezprostředně komunikovali už při tom jako našem prvním rozhovoru, že se různě dohadovali, kdo co řek a kam jdou a proč a vůbec se nás nevšímali ani při tom prvním. Tak mně přišlo, že to má velký potenciál, že když tam jsem fyzicky anebo budu tam i s kamerou, respektive s kameramanem Davide Cisařem, že taky máme velkou šanci, že budu tak jako nonšalantně dělat, že tam nejsme a přesně to se stalo. Hmm. A jak moc jste do toho spontánního děje režijně zasahovala? Ovlivňovala jste nějak ty události? Můj cíl byl, což se do velké míry podařilo, natočit takzvaně observační film. Tomu se ještě tak jako symbolicky říká, že jsem se snažila být mouchou tam někde na zdi a jenom se přihlížet tomu, co se děje. Nicméně byly situace, kde oni vlastně nevěděli, jakým způsobem třeba tam je situace, kde chtějí pomoct kamarádovi, který je smutnej, přešlej, neví, jakým způsobem se poprat s tím, že se mu něco nepodařilo, jako to zase nebudu příliš jako prozrazovat, tak tam jsme se dovolili třeba místo toho, aby oni tak tápali a ptali se po všech těch rybářích, tak jsme jim dali tak jako nápad, že by mohli třeba jít za místníma nebo takovým lehkým způsobem jsme spíš jako vypli kameru a dali jsme se do řeči a dali jsme jim tím pádem nějaký jako impuls k dalšímu podnět. Ano. A přišla jste tedy na to, jaká jsou tajemství mužských rybářských expedic? Jinými slovy, alespoň v našem případě, myslím českém, je to téměř ryze mužská záležitost. Myslím si, že ano. V těch všech chatičkách a v celé výpravě, v celém autobuse tam byla jedna žena, kromě mě. Tak bych si myslím, že máte pravdu, že je to ryze mužská záležitost. A ptal jste se, jestli jsem na to přišla. Myslím si, že ano. A pro diváky bych řekla, že vlastně si teďka nedovolím odpovědět a pošlu je do kina. Jak důležité pro vás bylo, že film podpořil Státní fond kinematografie? Tak Státnímu fondu kinematografie moc děkuju za důvěru a věřím, že se tak stalo kvůli tomu, že se tam spolu s tím materiálem, který jsme byli schopni trošku už ukázat, jak to bude, a to za chvilku vysvětlím, tak žádost předkládalo Aerofilms jako svůj pilotní pokus se stát i koproducentem, nebýt jenom distributorem. Ano. Takže myslím si, že možná i toto je přesvědčilo, že si řekli, že ačkoliv na první pohled jako minoritní téma může díky tomu dostat jako nějaký větší význam. Proč jste se rozhodla v těchto nejistých dobách pro kinoverzi snímku? My jsme chtěli ten film natočit původně jako 52-minutovou verzi pro Českou televizi a díky tomu, že jak jsem už zmiňovala, že jsme se rozhodli pro variantu natáčení observačního v podstatě sledování bez nějakých zásahů, rozhovorů, takzvaných mluvících hlav a víc autorské pojetí, tak samozřejmě to hned visí ve vzduchu. Na základě toho prvního
záměru jsme získali peníze, aby jsme natočili cestu do Norska. Když jsme na základě toho sestříhali první ukázku, jako chytli jsme v moři producentů naší rybu, respektive Ivo Anderle a Anna Lísalová, producenti za Aerofilm, se jim to zalíbilo a řekli, že to je tak akorát v vozovkách malý a už jako vědí, do čeho by šli, že to vyzkoušej. Takže jsme se dali dohromady a bylo to na základě toho, že oni měli to chtění, bylo to těsně před covidem a chtěli vyzkoušet, jaký to je být i v producentský roli zároveň. Pro ně to bylo i trošku, že vědí, že ve svých kinech to asi zahrát můžou, takže zase možná o něco menší riziko než pro producenta, který je jenom producentem. Ten film byl dokončen, pokud vím, v srpnu loňského roku, čili téměř rok čekal na svou premiéru. Ano. A to nebyl jediný případ, nebo... No rozhodně ne. Určitě, ale teď jsem chtěl říct něco jiného, že v tom vašem filmu COVID hraje vlastně nechtěnou roli i dramaturgickou. Ano, bohužel. Jeden z rybářů naší šestice hospodských vlků nepřežil a na začátku března 2021 podlehl COVIDu. A ten film se nechtěně bohužel stal pomníkem vlastně audiovizuálním. I o tom trošku ten film je, o tom stárnutí, o vrtkavosti života. Jsou tam další zápletky, které jsem slíbil, že už nebudu prozrazovat, aby divák měl důvod jít do kina. Premiéra byla předevčírem. Jak ji přijali diváci a jak ti aktéři samotní? Aktéři to přijali, nevím ani, jak to popsat. Tak vy si někde jako z nich ne, dobré jako nepříjemný vlastně to říkat. Jako ne, oni vlastně mi hodně děkovali, nám všem. A nechcete se sama chválit? Nechci se chválit a nás celý, náš celý štáb, že to je naprosto kolektivní dílo. Ale byli překvapení z toho, že to jsou oni. Že říkali mi, že my jsme vůbec nevěděli, že jsme zábavní, vtipní, nevěděli jsme, že to takhle je, nevěděli jsme, že máme takový přátelství. Je to pro ně jako podívat se do zrcadla a konečně nevidět nějak rozmazaně. Já jsem jim neustále tvrdila, že jsou naprosto skvělí a jak byli předtím skvělí, tak i teď jsou skvělí, ale oni byli překvapení. No a diváci se smáli na správných místech. No byla jsem překvapená, že ještě na spoustu dalších, který jsem nevěděla, že se budou smát. Na FAMU jste vystudovala dokument, kromě jako režisérka pracujete tedy jako dramaturgině v České televizi. Jak se ty dvě ve vás domluví ve chvíli, kdy se jedná o autorský projekt? No někdy opravdu špatně, ale zdá se, že velmi příbuzný, ale ve výsledku hodně různý profese a jediný důvod, proč když režíruju, to zvládám, je díky střihačce, se kterou dlouhodobě spolupracuju, Hedvika Hansalová je její jméno a ta umí vždycky nějakým způsobem vyvážit tady ty moje schizofrenní postoje někdy. Názvem se odkazujete k hrané komedii ruského režiséra Alexandra Rogoškina Svéráz národního lovu z roku 1995, ale ve skutečnosti, myslím, ty snímky nemají moc společného, nebo ano? Já si myslím, jako pamatuju se matně ty filmy, nicméně jakoby do důsledku, do detailu a řekla bych, že takovej ten pocit velký radosti ze života, když muž konečně odjede od těch žen, dětí, práce a teď má tu radost a dá si tam samozřejmě vodku, tady pivo, dá si tu cigaretu a jako myslím si, že tady ten
trošku odvážu se model, je podobný v něčem. A to, že to je, bych se dovolila říct, spíš dokumentární komedie, ale jinak jako ten náš příběh a naše hrdinové jdou úplně jiným směrem. Vy jste to teď během písničky pojmenovala takové Hemingwayovské téma Stařec a moře vlastně. Ano, ano. Můžete to rozvést? No. Já pak musím trošku odhalovat to, co já chci. Já vím, to aby, chci, no, abyste to udělala vy, abyste mi zase nevyčele. Mě to jasně, to přehrál na mě. No, my končíme film s písničkou Hollywood Blues. My jsme ji ostatně zahráli. My jsme ji zahráli. A Hollywood Blues je o tom, že i když se něco nepodaří, i když je už rádoby pozdě, tak to máme zkusit. Symbolicky řečeno. Jako v životě. Ten náš film je dost o stárnutí, jako v tom důsledku. A ten Hollywood Blues vlastně nám to pojmenovává, že musíte to vidět, nicméně oni odjeli do Norska s nějakou nadějí, že něco se podaří. Jo? Jako my v mládí často, a nemusí to být jenom mládí, máme různý plány, máme nějakou vizi a představu pro sebe, pro ostatní a čas běží a najednou se to nenaplní. A teď co s tím? Můžeme říct, že jsme najednou zestárli, nebo můžeme říct, že jsme skončili nějaký období v životě, ale ne všechno se daří a velmi často ty věci se i třeba teďka tím covidem úplně jako přetransformují, úplně jsme někde jinde. Ty sny pominou, může dojít k různým komplexům, zklamání, depresi a tak dále, teď mluvím vážně. A najednou, což je taky jedna z věcí, které vypráví ten náš film, ale že to vlastně jako nevadí. A co nám zbývá? Jsou ty lidi, a to přátelství a to, že to přijmeme. Vyústění vlastně by mělo být takové, že není potřeba rezignovat. Naprosto. A že hlavně nejpodstatnější v životě je legrace. To je v tom filmu ostatně, myslím, docela dost. Každý si v tom něco najde, ale když se potom my, stárnoucí muži, vracíme z toho Norska. Naprosto. Je to ozdravné, myslím, ve smyslu, že to pomáhá, že to může být nějakým způsobem jakoby relaxace. A víte, jak pomáhá? Pomáhá tak, že vy se vrátíte a za 14 dní, nebo možná nechci přehánět, do měsíce, měsíce a půl maximálně začnete plánovat tu další cestu. Mluvili jsme o novém dokumentu Svéra z českého rybolovu. Nebylo to ale poprvé, kdy jste natáčela v Norsku, že dřív jste se zajímala o Barnevernet, norský úřad na ochranu dětí. Z toho asi tamní úřady nadšeny nebyly, nebo měla se tam nějaké problémy? Ano. No, problémy spočívají v tom, v čem se setkává dokumentarista běžně. To znamená, že vás tam nechtějí pustit zkrátka. A nebo, že vám řeknou, co se nám stalo, o čem jedině můžou a chtějí mluvit. A v podstatě vám dají seznam věcí, kde jsou třeba věty nebo pojmy, kde přesto nejde vlak, protože ať už jako jejich interpretace zákona, že nesmí tohle, nesmí se zmiňovat o dětech, nesmí mluvit tak či onak. Takže zkrátka tam bylo spoustu omezení a zase naše pojetí bylo takové, že jsme na road movie a jdeme k těm takzvaně zastáncům a odpůrcům a dramaturgicky to byla taková klasická forma, že chceme dát slovo všem a nechat divákovi, aby si udělal nějaký závěr. Vy jste ale jako autorka na ústrky zvyklá, třeba Skuby vás před lety dokonce vyhostili kvůli natáčení filmu Dámy v bílém o manželkách kubánských disidentů. Ano, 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 ano. Na čem pracujete teď? Teď momentálně natáčíme seriál o dluhové pasti, který chceme, aby vyzněl pozitivně, protože dluhová past jako taková
To je velký úkol. Teda. Je velký úkol, no zkrátka chceme... Aby to vyznělo pozitivně. No, vyznělo pozitivně ve slova smyslu, že naše hrdinové se dostanou pokud možnosti z té pasti. To, a tím pádem je to pozitivní. A natáčím portrét Dany Němcové, disidentky a psycholožky. I to je možná zajímavé, ale třeba těžké téma. Takže pro vás to, myslím, ten film, o kterém jsme si dnes povídali, byla trošku odměna, odlehčení. Chápu to správně? Naprosto, naprosto. Já jsem si o tom tak neobratně zmiňovala na začátku našeho rozhovoru, že jsou určitá očekávání od žánru dokumentárního filmu a že se budeme vždycky zabývat problémy a těžkostma naší reality a je to správně a jednou za čas si můžeme dovolit mít tu legraci, radost a ten humor může být tím hlavním prostředkem vyprávění, ačkoliv to má ve výsledku závažnější a vážnější vyznění, což je i v případě Svérázu. Ať si Svéráz českého rybolovu najde svoje diváky, zejména v kinech, ale i v České televizi. To přeju na závěr našeho rozhovoru režisérce Ivaně Pauerové Miloševičové. Děkuju. Děkuju za pozvání. Naschledanou. Příjemný poslech dalších pořadů přeje Vladimír Kroc.